Takže zdravím, dámy a pánové, je opět další video a dneska to uděláme tak, že to nebude ani jedno téma, ale spíš zkušenost, co mě se stala. Týkalo se to tohohle auta konkrétně, takže co se vlastně stalo? Šlo o to, že já jsem auto měl vyměnit za jiné. No jenomže bohužel jsem obchodoval s nepřizpůsobivýma, takže jednoduše řečeno, asi už vám dopředu jasně, jak to dopadlo. Takže věci se mají takhle. Já jsem koukal na internet, jsem se díval na nějaký auta a teď jsem tam našel auto, který jsem momentálně dovezil, ale nebudu vám ještě říkat, co to je konkrétně zač. Řekneme, že to je nějaký auto, prostě koncern. No, takže jsem našel koncerna a tak jsem si říkal, dobrý, tak jsem psal pánovi, jestli by měl zájem o výměnu. Napřed, že jakože za co, tak jsem mu říkal, mám Feliciu stříbrnou, je to kombík, 21, 88 tisíc najetých, jako daně tam zaplacená, má to novou technickou. Plus bych vám doplatil 7 tisíc ještě. Tak pán, že jo, úplně klidně bere, že se mi to líbí. Koncern bohužel neměl STKčko a pak jsem samozřejmě ještě zjistil, že ani nebyl přepsaný, že? No ale to k tomu se dostanu, takže bylo to tak, že já jsem teda pánovi napsal, ale že já bohužel v pátek nemůžu, že můžu až v neděli. Pán se začal vymlouvat, že musí jít do Čech, že jakoby nemá čas, že na to spěchá. Tak jsem říkal, dobrý, tak prostě tam pojedu dneska večer. Tak jsem sedl do auta a já jsem se na ten koncert podívat. Já jsem tam přijel. Koncern vypadá nějakým způsobem jako nějak provozní, jako provozoschopný byl. Nějaká kosmetika se tam našla, nemělo to technickou od února, ale díky Čokokvistu byla prodlevána 7 měsíců, takže tím pádem já jsem vlastně ještě 7 měsíců relativně mohl jezdit. S tím, že já jsem pak jsem teda pánovi řekl, hele podívejte se, chcete tu Felici nebo ne? Říkal, jo, klidně, já ji vezmu. No a samozřejmě nebyli jsme to ani jeden projet, ani jedno auto, to znamená, že on si neprojel Feliciu, já jsem neprojel koncern. Takže to znamenalo, že jsme si prostě vyměnili auta, vyměnili jsme papíry a já jsem odjel. Jenomže jsme se přesouvali kupně smlouvy a já jsem zjistil, že jaký techničák od Felicie nemám, že ho mám doma, že ho nemám s sebou. Tak pán si nechal od koncernu svůj techničák. Já jsem teda mu řekl, hele, víš co, tak zítra já ti ho ráno dovezu. Ráno ti dovezu techničák, podepíšeme zbytek smlouvy a je to vyřešené. Takže já jsem teda ještě ráno v sobotu jel odvést jakoby papíry, aby pán to auto mohl přepsat. S tím, že měl už aj plnou moc vyvěřenou, takže dá se říct, že prostě jsem už říkal, dobrý, tak je to snad všechno vyřešené. Pán říkal, že jo, hnedka v pondělí zajde na evidenčku a že to přepíše. Bohužel, pán byl cigán. Bohužel. No a samozřejmě tím necílím, nebo tady nezmiňuji, že bych proti ním něco měl, ale teď už bohužel po téhle zkušenosti mám. Jde o to, že já jsem teda mu dovezl papíry, nechal jsem mu je tam a jel jsem zpátky do Šumperka. Auto jsem kupoval z Uničova, což je v rozmezí nějakých 30-40 km přibližně. Já jsem pak samozřejmě přijel do Šumperka do práce a to bylo zhruba po hodině a půl a pán mi volal, že jsem prodal špatný auto, že to auto vůbec nejede, že to jde přes zuby, že převodovka je úplně na hovno a že prostě to nechci, ať si proto přijedu. No, samozřejmě jsme se zhádali přes telefon, protože já jsem zase měl verzi, že to museli skurvit, protože já jsem s tím autem v ten pátek jel ze Šumperka do Mohelnice a z Mohelnice do
uničovat, což je přeženu vzdálenost 70, 60, 70 kilometrů. Takže jsem neustále vysvětloval, že to je prostě pičovina, že jak si to mohlo stát ze dne na den přes noc, když já jsem s tím autem normálně dojel, normálně do uničiva po ose, bez problémů, všechno v pořádku a najednou mu to nařadí. Takže samozřejmě pán, že ne, že prostě já to staré, že chci, že toto, že to chci zaplatit toho koncerna a že si to auto mám odvést. Napřed teda, že já jsem mu řekl, hele, víš co, tak se domluvíme tak, že já ti dám, já ti nabídnu teďka, já ti nabídnu ještě dvojku na opravu, policii si opravíš, přepíšeš ju a budeme to mít vyřešený, nebo ti vrátím koncerna, s tím, že mi doplatíš zpátky 7 a prostě budem dělat, že jsme se nikdy neviděli. A nebo ti koncerna zaplatím a já toto, já si prostě odvezu svoje auto zpátky. Takže jsme se takhle domluvili a dopadlo to tak, že samozřejmě se začal kroutit, že peníze už utratil za nájem, že už peníze nemá, což mi bylo hnedka jasný, že promrknul už v ten den, kdy jsem mu je dal. Takže v téhle možnosti, jakože si vrátím auto a doplatím se jim zpátky, tomu už jsem nevěřil, to jsem vypustil. Další co, tak samozřejmě, když jsem mu řekl, že mu koncern vrátím, tak se samozřejmě začal vymluvat, jakože to už nechce, že už nechce ani jedno auto, že se na to mám vysrát a takový, a že si to auto mám odvíst. Takže jsem řekl, dobrá, no, takže je mi jasné, jak to dopadlo. No, takže s tou opravou samozřejmě ani nesouhlasil. Takže já jsem prostě řekl, že nic, že prostě si pro to auto pojedu. Takže jsem v neděli, samozřejmě na to furt spěchal, už byla sobota, já jsem byl v Jeseníku, tam jsem dělal milku a samozřejmě neměl jsem na to čas. Takže v neděli jsem tam zajel sena, jsem kamaráda a jeli jsme tam. Samozřejmě pán vyšel z baráku úplně nasraný, že jsem prodal úplně na hovno auto. Samozřejmě jsme se před tím barákem zhádali, protože já jsem říkal, ty vole, jak ti může ze dne na den přestat jet auto. To prostě se mě nedělí bebce a furt prostě ne, že mne je svoje a že to mne je servisu na prohlídce a že tam dává 800 a takový keci. Přitom to byla úplná hovadina, protože v sobotu servisy, dá se říct, nefungují a když už by to byl nějaký normální mechanik, tak do toho jenom sedne, projede to někde a řekne, hele jo, máš tam v háji toto, nic za to nechci odjet. A ne, že on mi tady bude nakecávat, že nechá v servisu 800, ty vole. Kravina jak svině. Já mu nevěřil bohužel vůbec nic. Tak samozřejmě jsme sedli do auta a jeli jsme to projet. Já jsem samozřejmě jel a teď říkám, ty vole, ta spojka vůbec nezabírá. Jednička tam šla tak na silu, že to tam šlo prostě, že to úplně koplí. A prostě já jsem říkal, ty vole, co to je, že to vůbec neřadí. A prý ne, však jsem ti to říkal, vole, však to tam to vůbec nejde, ani zpátečka tady přes zuby. Já říkám, ty vole, hej, já jsem s tím autem normálně dojel, tak jsem mě nedělej debila, že to prostě z ničeho nic nejede. A ne, ty vole, ty mi prodal úplně na piču auto, já to nechci, vole, já už jsem to chtěl rozmlátit, jak jsem byl nesraný. Já říkám, no tak kdybys to chtěl rozmlátit, tak máš ještě větší pluser než teď. No a samozřejmě já jsem pak, tak jsme dojeli zpátky v baráku a mu říkám, hej vole, ale já jsem s tím autem takhle nedojel, takže se nějak musíme domluvit. Ne, tak si to vem, doplať mi koncerna a prostě nechej si obě auta. Já říkám, no ale jako, když je to auto takhle v prdeli, vole, tak já tě nebudu tady doplácet dalších 10. A tak ty vole, nedělej problém, vole, však já jsem ti dal takový dobrý auto a ty mi dáš takovou mrtku. Já říkám, ty vole, však ty jsi sám chtěl tu Feliciu koupit, vole. A to, že jsi to neprodal, je tvůj problém. A jelikož mi to kontrolovali mechanici, tak asi vím, co jsem prodával, ne? Já ne, ty vole, to si odnes do hajzlu. A já říkám, hele, tak dobrá, no. Hoši, já jsem tady od dříče jsem vylezl, šel jsem dozadu a teď normálně vidím nabouraný zaliv. A já říkám, hoši, ty vole, děláte si ten prdel? A co je? Já říkám, hej, ty vole, co ty nabouraný vrata ten zadek? Co? A tak se šel podívat dozadu a tam podle mě oni couvali a jebli do nějakého zábradlí nebo něco. Já říkám, ty vole, hoši, takhle jsem to nedovezl, já si to nevezmu, to auto. A já tak, ty vole, nedělej problém, že? Já už začal se hádat a už aj, viděl jsem, že něco drží v ruce, já jsem myslel, že to byl muž, vole, tak jsem říkal, kurva, radši nic. Takže už začal po mně pomalu startovat, já jsem říkal nic, vole, já to seriu, kurva.
Já budu radši posraný, než skončit s rozbitou hubou, ale tak radši s rozbitým autem. Takže to dopadlo tak, že já jsem mu teda blbec doplatil další 10 za koncern. S tím, že já jsem teda to auto prostě vzal. No ve finále, jak jsme s tím jeli domů, tak jsme zjistili, že tam klouče spojka, vole, že úplně v hajzlu. Takže ti kreténi to zřejmě museli někde zavařit, nebo já nevím. Prostě stáli na spojce, já nevím, co s tím dělali. Takže jsme prostě dojeli do Uničova s kamošem, tam jsem to projel znovu. Já jsem Borcovi volal, že prostě si za chvíli přijedu zpátky pro peníze, on mě samozřejmě poslal do hajzlu, že? Takže já jsem se pak ptal ještě kamoša, který je tak trošku v tomhle chodí, tak mi řekl, že to mám jít nahlásit na policajty. Tak jsem říkal, dobrý, tak to zkusím. Takže jsem s tím autem jel až do Šumperka, tam jsem to auto nechal v práci a jel jsem teda k koncernu se podívat na to. Samozřejmě, jak to bylo s koncernem, takže koncern nebyl přepsaný, já jsem zjistil, že to auto koupili někde ze servisu ze Šumperka a co mě ještě nejvíc nasralo, že to koupili za 5 000 a já jim dával 17, takže to je další věc, co ve mně vařila. Další věc, že to auto bylo beztechnické, bylo technicky v rámci možností na půl pojízdný, protože ve finále jsem pak další den zjistil, že tam není na polose na polose tam nebyla matice, na polose chyběla spona, takže jsem říkal dobrý, takže auto jako tak nějaké. No a takže já jsem pak samozřejmě jel na ty policajty v tom večer. Policajti bohužel po tomhle, co mi řekli, tak už ani policii nevěřím, protože tím je slušně řečeno poslali do prdele s tím, že je to můj problém, že já jsem auto měl přihlásit hned v ten den, kdy se prodalo a že prostě oni s tím nic nemůžou a jelikož jsou to cigáni, tak prostě s tím ani tak nějak nemám šanci vyhrát. Tak jsem říkal, dobrý, takže místo toho, aby tady policie mi s tím pomohla aspoň trošku, nebo mi říkala, jaké jsou možnosti, nebo prostě snažila se aspoň se podívat na fotky a říct, hele, dobře, tak vám poškodil auto, my to můžeme brát tak a tak. Ne, hej, prostě ti mě poštou do hajzlu a prostě vyřešte si to sám. Takže to se mi hodně nelíbilo, takže už ani policii nevěřím po tomhle. A nakonec to dopadlo tak, že já jsem pánovi volal, že na něho podávám trestní oznámení za podvod. A samozřejmě tím jsem to pak ukončil. Nicméně jde o to, že já jsem pak samozřejmě to udělal tak, že já jsem to auto nafotil. Řekl jsem aj klukům v práci, ať se na to podívejte, ti řekli, že prostě spojka je v hajzlu, že to klouže. A ten zadek bohužel jsem musel nechat spravit. Takže co mi tím pádem zbylo? Koncern, který teďka mám a samozřejmě jsem zjistil, že není přepsaný a že je na nějakého majitele až kde si ze Znojma. Rozbitá Felicie, ignorace policie a samozřejmě podvodník, samozřejmě černá huba, bohužel. Takže to dopadlo tak, že teďka mám další investice navíc a myslím to, abych teďka vlastně z prodejního auta mám teď momentálně vrak. Takže já jsem teď ještě chvíli váhal, jestli tu stříbrnou Felicii mám rozebrat na díly a zvrakovat to, anebo jestli to mám prostě spravit. Ale jelikož nejsem typ člověka, co by zrovna vrakoval auta, když nepočítám Mioku a kitkára, tak tady to auto jsem se rozhodl, že teda opravím. I když mi to bohužel sere, ale musím to spravit. No a dopadlo to tak, že teda auto jsem dotáhl a už se začal na tom něco dělat, takže už jsme narovnali zadek. Už jsem vyměnil aj vrata, co jsem našel v garáži z toho vraku, co jsem měl na kitkára, to si bavujete z minulého roku. No a takže to dopadlo takhle, takže rozhodně já osobně doporučuji s cigánama nic nemít. Že auta neprodávat, protože ty auta stejně nepřipisují, pojištění nedělají, takže vy z toho akorát máte průsér, papírování a možná i pokuty. Takže nedoporučuju. Takže hoši, jak dopadla spojka, jo? Hele, jednička takhle jde krásně, jo? Teď je to dobrý. Ale dívejte se, když nastartuju. Teď mám vyřazený a nemůžu tam tu jedničku dostat. Prostě jde tam na sílu. Prostě nemůžu tam dostat. A zpátečka? Prostě je hotovo.
Takže přitlačák nebyla mela v piči s promnutím, ale bohužel spojka je v háji, takže já říkám, teďka to tam normálně všechno jde ty kvality, ale bohužel při zahřátém nastartovaném motoru prostě nefunguje. Takže to je jedna věc. A druhá věc. Druhá věc, takhle dopadly dveře. Tady samozřejmě ještě přihodím fotky a jak to vypadá, když jsem to dovezl. Podle mě tady, jak jsem to viděl i s tím autem, tak tady bohužel narazili do nějakého oplocení nebo do nějaké kraviny, nevím, co dělali. S tím, že samozřejmě tady, toto je ještě dobrý, jo, ale tady vlastně toto bylo centiák dlouhý. Tady byla mezera a to čelo bylo celé venku. Teď jsme to s kolegou trošku nějak narovnali, spravili. Takže za to kolegovi moc krát děkuju. To světlo normálně, tady byla taková mezera, to bylo takhle vyloupné ven. Takže to vám pak ještě přihodím fotky, jak to vypadalo. Teď už je to naštěstí dobrý, teď už je to srovnaný. No ale jak říkám, bohužel další práce navíc, že? Takže já teď vlastně z prodaného auta mám nepojízdný vůz. S tím, že samozřejmě měl jsem pár nabídek, že by to lidi ode mě koupili. To samé tady toto, že? To jsem taky zjistil až teďka. Že prostě tady mi nějak ty kreteni zmáčkli kapotu. Takže další problém. No ale jde o to, že já jsem teď samozřejmě dostal pár nabídek, že to ode mě někdo koupí, ale hoši, upřímně ruku na srdce, co bych já za tohle teďka mohl dostat, jako 5000? Možná ani to ne. Takže jsem se prostě rozhodl, že ne, že to prostě spravím a prodám to. Že to nebudu řešit. Takže tohle je z dnešního videa asi všechno. Já doufám, že vám to aspoň trošku pomůže, abyste věděli, jakým způsobem tady funguje policie a jakým způsobem se tady toto řeší. A snad vám to do budoucna někdy pomůže. Takže se mějte a čau.